Slavíme svátek prasete. Teď jsem chtěla málem říct svátek svatého prasete. Já jsem už asi trošku blázen. Mluvím o novém roku, o čínském novém roku. A tentokrát je to prasátko, rok vepře, což je rok spojený s financemi a mělo by to být pozitivní, mělo by se nám přinášet peníze. Moje maminka mi vyrobila takové hezké prasátko s origami. V Británii každoročně se slaví a slaví se v Soho. Tedy v Británii, v Londýně se slaví Soho. A proto, aby se více ta komunita začlenila, tak už poměrně dlouho udělala tradici, že zve i spoustu dalších lidí, nečíňanů, na nový rok Soho. To byl rok opice, to si pamatuju, protože já jsem v čínském horoskopu opice. V Soho byla polepená taková ta legenda se Sun Wukongem, putování na západ. Určitě znáte ten úžasný seriál čínský asi z 80. let. No prostě to byl můj fenomén, prostě opičí král, když jsem byla malá, já ten seriál zbožňovala. A tehdy jsem tam byla se svými čínskými přáteli, a protože taky s kým jiným slavit nejlépe čínský nový rok než s asijskými přáteli. A to bylo docela vtipný, protože někteří z nich mi dokonce doslova říkali, že jsou tam poprvé na těch oslavách v Soho, Trafalgar Square a Carnaby Street a tak. A že tam vlastně nechodí, protože to berou, jako, že to je taková jako šaráda pro lidi, pro, jako v uvozovkách pro lajky, pro neaziaty. To mě docela pobavilo. I když samozřejmě ta tradice tam taky je s tím vždycky čínským drakem a slaví se to znamení zrovna a tak dál. A já vždycky, když můžu, tak tam jdu. Proč o tom ale mluvím? Protože tenhle ten týden už není. Samozřejmě už máme prasátkový rok. Skončil rok psa, přehoupl se do roku prasete. On se přehoupl už 5. čili v úterý minulý týden, ale v Británii se slavil až 10. v neděli. Tady se vždycky slaví v neděli, o víkendu ideálně v neděli a právě tam probíhá v podstatě, dá se říct, skoro celý den. Většinou kolem 10. je takový jako pochod, pak jsou tam různé stánky a podobně. Pokud si chcete ochutnat čínské jídlo, tak dejte pozor, protože jsou většinou strašné fronty před restauracemi. Buď si dávejte včas rezervace, anebo prostě jsou fakt jako takové fronty, že fakt čekáte na stůl strašně dlouho. A zvlášť v těch nejlepších vyhlášených restauracích, o kterých ví nejlépe samozřejmě Číňané. Takže doporučuju jít na ten svátek, máte nějakého známého Číňana, tak jít s Číňanama, protože Číňani jsou the best of v tomhletom ohledu, protože prostě kdo vám může říct o Číně to nejlepší než prostě Číňani. Ještě taková zajímavá věc, která se mi taky líbí, a je to určitá neutralita, která v Británii panuje. Samozřejmě nezahálí ani takové ty lidskoprávní organizace, protože samozřejmě víme, že Čína, i když je to nádherná země se spoustou tradicí, tak má také svá trošičku hluchá místa, trošičku hodně. A líbí se mi, že vlastně i v těchto těch dnech, kdy se oslavuje, tak vždycky je tam třeba někdo ze organizace Falun Gong, což je organizace pronásledovaná masově v Číně. A všichni ti, kteří vlastně toto cvičení, duchovní cvičení realizují, tak jsou velice zlé mučení, týrání, pronásledování. Samozřejmě vždycky jdu a podepisuji jim tam ty petice a takovéhle. A zároveň samozřejmě mám hrozně ráda Čínu a čínské tradice. Je to složitá situace. Udělejte si také čínské prasátko. Nezapomeňte, že červená v Číně je to silná barva, odhání zlé duchy a přeje a přináší vám štěstí. Takže obklopte se červenou, myslete pozitivně a tenhle rok bude absolutně báječný. Jestli kupovat nebo nekupovat výrobky made in China, nevím, to vám neporadím. Stejně s nima jsme obklopený. Šťastný rok prasátka. Bude krásný, bohatý, přinese nám všem spoustu penízků a bude super. Tak. A krysa, co bude po něm? To bude taky něco. Mějme se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna. Takhle prasátko, co mi udělala maminka. Ona miluje totiž dělání origami. Takže tady prase od maminky. Každej by měl dostat svý prase od maminky.